este doar un lucru. Ar este un cincu. Este Hada Chegari Tomasi Zavok. Takže čím se připravila na Tomasi Zavok. David Hadač este v kilogramu za nejlepším pokusem. Hlavně tu pokus, to rozlučí. Ano, platný pokus. A jestli dá na 6. Jestli dá na jasné, tak to vás to rozlučí.